dokumentaristka Jana Počtová natočila film Nerodič. Teď je ve studiu. Dobrý den. Dobré ráno. Pojďme si definovat, kdo je nerodič. Ve filmu je poměrně dost dětí. Tak vlastně ten film je taková mozaika šesti příběhů, šesti různých forem rodin. A ten název Nerodič jsme zvolili, protože je to tak vlastně trošku jako chytlavý a vystávají ty otázky, jako kdo teda je vlastně rodič, jestli je správný rodič, kde jakoby končí hranice té rodiny, protože tam třeba pár, který nemá děti a pro mě jsou to vlastně taky rodina. Jsou spolu. No jasně, tak oni tvoří. A jako oni rodinu tvoří, že jo? Oni mají sourozence, mají neteře, synovce, mají svoje vlastní rodiče a tím pádem prostě je to taky nějaký jako společenství, nějaký uskupení. Jenom nechtěla, aby jim tam běhaly ty malé věci po obýváku. Je rodina opravdu tak v háji, jak se všude tvrdí, to je jedna z vašich úvodních otázek. Co tedy definuje tu rodinu? Nějaký úzus? To je jakoby strašně těžký, protože ty definice si myslím, je potřeba jako vlastně přepracovat, jo. Za poslední třeba 30 let a ta rodina nebo vůbec jakoby naše sociální společnost, všechny ty různý vazby, partnerské vztahy prošly strašnýma změnama. Jako takhle velký změny za jakoby v historii vlastně nebyly za tak relativně krátkou dobu. Takže pro mě ten film byla vlastně ukázka toho, že tady existují ještě jiné formy mimo ty klasické nukleární rodiny. A já jsem na to chtěla upozornit. A vzhledem k tomu, že máme 50% rozvodovost, v městech v Praze už je to třeba 75%, tak je asi velká šance, že tyhle ty modely nebudou výjimečné, ale že vlastně už budou na rovinu těm klasickým nukleárním rodinám, který si všichni tak trošku, jako jsme si vysnili, tak to ten ideál vlastně. Vy taky. No tak samozřejmě, tak jako ani nikdo z těch mých hrdinů, i když jsou tam jako střídavý péče, adopce, tak vlastně nikdo jakoby tohle to nechtěl, nikdo si to nezvolil. Byly to prostě nějaký okamžiky, které se staly díky nějakým rozhodnutím a ty lidi se s tím vyrovnávají. Dokumentaristka Jana Počtová si vybrala šest zvláštních rodin, se kterými natáčela dokument Nerodič. Ti lidé, vy jste říkala, byli to vaši přátelé, ale bylo to tak, že se přáteli stali v průběhu toho natáčení, nebo jste se znali předtím, nebo byl konkurs, nebo co tam bylo? Já teda musím říct, že si nemyslím, že jsou zvláštní. Jo. Já si myslím, že jsou to normální vzorky dnešní společnosti, protože tam není nic, co by bylo jako abnormální. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že najít rodinu, kde je žena, která má tři děti, každé s jiným manželem, partner, který má ještě tři děti vlastní, to znamená šest dětí, velký cirkus, jako, tak to si nemyslím, že je úplně běžný vzorek rodin. Tak asi není běžný vzorek ten počet, ale určitě je běžný to, že lidi mají prostě tyhle ty sešívané rodiny, třeba jich není ze šesti dětí. Ale hustě sešívá, omlouvám se. Jo. No tak je pravda, že ustát šest dětí je náročný, co si budeme povídat. Tak já jsem, vlastně ten námět vůbec celý vznikl díky tomu, že já jsem samozřejmě přemýšlela jakoby nad mým přístupem k mateřství, ale zároveň jsem i viděla všechny ty věci, které se dějou kolem. A říkala jsem si, že vlastně se to tak jako strašně jako mění a měla jsem pocit, že tady není nikdo, kdo by prostě žil šťastný život kolem mě. Většina kamarádů byla buď to rozejtejch, nebo se hodla rozejít, nebo prostě děti mít nechtěli radši, nebo je měli, ale měli několik partnerek, tak jsem si říkala, že vlastně by bylo zajímavé tohleto zmapovat. Vůbec zmapovat ten postoj k té rodině a k tomu rodičovství v tom 21. století. No a samozřejmě první, co člověk oslovuje, jsou jakoby přátelé, takže polovina vlastně těch hrdinů jsou moji dlouholetí přátelé, který znám opravdu léta. A díky nim teda i ten námět vlastně vznikl. Je tam postava třeba adoptivní matky, nebo matky, která adoptovala děti. Tak to je Stáňa, kterou vlastně znám 15 let. Studovali jsme spolu na FAMU ve stejném ročníku. Pak je tam pár, který nechce děti, což je Tobiáš Rus s Marcelou, tak ty už znám taky hodně dlouho. Pak je tam otec se střídavou péčí, což je Joachim Dvořák, nakladatel, který je taky můj hodně blízký kamarád. No a potom
jsem věděla, že tam chci určitý jakoby zástupce nějakých archetypů, což je ta sešívaná rodina, říká se tomu dneska v novodobém slangu patchwork rodina. Patchwork, to jsou takový ty americký sešity. To jsou ty deky sešitý se zbytků. Ano, přesně. Tak mám pocit, že to je jako hodně výstižný název. A tu jsem našla přes iniciativu Třetí rodič, nebo platformu spíš, což vede Kamila Petrovská, která se vlastně jako snaží pomáhat a rozproudit to téma a vytvořit nějakou komunitu nevlastních matek, macech, teda muži tam mají taky přístup povolen. Protože velmi často se stává, že vzhledem k těm procentům rozporu vztahů spousta lidí pak vlastně vychovává nevlastní děti. Máte přijmout ty děti a ono vám to třeba úplně nejde. Ano. A Hanka vlastně velmi otevřeně jasně říká, že nelze mít cizí děti ráda, nebo že to je velmi obtížné, ne, že to nelze, to nechci říct, ale že je velmi obtížné mít nevlastní děti ráda tak, jako ty svoje vlastní. No a pak tam mám poslední pár lesbiček, nebo ještě tam mám single matku teda, ale pak tam mám pár lesbiček, který jsem vlastně našla přes iniciativu Proud, která se zabývá LGTB otázkou, to je postava Veroniky s Kateřinou, který vlastně mají každá po jednom dítěti biologicky, i když teda dohromady oni to berou jako rodina a je to rodina. A já vlastně zaznamenávám tu cestu k tomu vytouženému třetímu dítěti. Konkrétně ten lesbický pár, tam vlastně dochází k jedné scéně, kdy ten lesbický pár oplodňuje v domě dárce tu jednu z těch žen pomocí injekční stříkačky. To jsou teda docela choulostivé momenty na to, aby člověk u toho byl. Tak, že by to tam bylo přímo vidět, ale prostě je to tak prostě jasně poskládané, že si říkáte, jestli ti lidé skutečně jsou schopni takhle se dát v šanc, nebo jestli máte nějaké zvláštní kouzlo, že jim tam prostě nevadíte a jste tam a oni to udělají. Tak já bych strašně ráda věřila, že mám zvláštní kouzlo, ale postava Veroniky a Kateřiny se mými přáteli staly. Ten film se natáčel docela hodně dlouho, točili jsme to přes 2 roky, nebo já jsem se s nima viděla třeba 2,5 roku, takže za tu dobu už se člověk jakoby k tomu druhému najde cestu. A když jsem se je vybrala, tak tam nebylo od začátku jasné, že chtějí mít další třetí dítě. To vzniklo až jakoby v průběhu toho natáčení. A já jsem ten film tak trošku, nebo tu jejich roli v tom filmu na tom postavila. Ale oni s tím prostě souhlasili a já si myslím, že to bylo i z toho důvodu, aby vlastně ukázali tu složitost toho, jak se k tomu dítěti ten lesbický pár může dostat. Protože díky tomu, že oni jsou registrovaní, tak vlastně nemůžou jít na kliniku na umělý oplodnění. Museli by se nejdřív oficiálně jakoby rozvést a pak samozřejmě víme, že tady jsou ty všechny možné kličky, že můžeme říct, že tady tohle je můj partner, přitom je to kamarád, snažíme se x let a tohle to oni nemůžou, ani nechtějí dělat, protože vlastně v zákoně to ani nejde. A takže já si myslím, že i ten důvod, proč nás pustili takhle blízko, mimo to teda, že jsme si opravdu jako sedli, jako lidsky a mám je ráda a jsou to skvělý holky, nebo vůbec i ten dárce, ten Rubík je skvělý, tak bylo i kvůli tomu, aby vlastně jakoby na tohle upozornili, nebo aby vlastně ukázali tu složitost tohohle všeho. Byla jste někdy vykázána za hranici toho soukromí během toho natáčení 2,5letého od kohokoliv z těch rodin? Jakože by mě někdo vyhodil přímo. Ne, že by vám řekla, já už nemůžu, teďka nebudem natáčet, nebo nejezdi sem, dneska nechci, jdi pryč, zbalte to, běžte. Asi takhle, jakoby přímo ne, byla tam jedna scéna, která je tam i střižená, že ta adoptivní matka Stáňa si nebo matka adoptivních dětí, si přiveze domů ty dvojčata a je to vlastně pro ní hodně jako silný okamžik, takže třeba řekne jako, hele dobrý, teď už bychom tady chtěli být sami, protože prostě tohle to je jako silný okamžik a já po půl roce si to chci užít. My se bavíme o jiných modelech soužití. Vy tam nemáte žádnou klasickou rodinu, táta, máma, 2 děti, pejsek a tak dále. Nebylo by zajímavé ukázat v kontextu toho, co už tam ukazujete, že každá ta rodina, ať je jakákoliv, má svoje problémy?
Tak určitě, já si myslím, že ne, že takový ten mýtus nebo ten sen, který tady všichni máme, vlastně nebyl nikdy ani v historii tak vlastně naplněn nebo vůbec tak silný, jak my si to představujeme. Všichni se dneska diví, že nebo mají pocit, že rodina se mění, ale já si nikdy nemyslím, že by to bylo jiný, jenom díky uvolnění sociálních a ekonomických vazeb si vlastně dneska tyhle ty věci můžeme dovolit. Ale teď jsem uhla z té otázky. Jestli jste tam nechtěla mít tu klasickou rodinu, abyste ukázala, že vlastně každé soužití má svoje. Já na to vždycky odpovídám, jako že když si někdo koupí lístky na koncert Beethovena, tak se pak nemůže divit, že tam nehrajou Mozarta. A já jsem prostě věděla... já jsem prostě věděla, že se chci zaměřit na ty jiný varianty, které nejsou tak známý. A hlavně tu klasickou nukleární rodinu jakoby všichni chceme žít, jo. Všichni bychom rádi ten obraz naplnili. To není něco, co musíme poznávat. Jo, to je něco, k čemu se stahujeme a co se snažíme vlastně sami žít. A mě zajímalo ukázat, když to někdo nezvládl, nebo mu to nebylo dopřáno, nebo prostě shodou okolností nenaplnil tenhle ten svůj ideál, tak jak se s tím vyrovnává. Vy jste použila jedno zajímavé slovo. Mýtus rodiny, jste řekla. Mýtus. Přemýšlela jste o tom, kde se ten mýtus, nebo neradila jste se jako dokumentaristka s chytrými specialisty a odborníky, kde se ten mýtus vlastně vzal? Takové to 2+2, domeček, muškáty, pejsek. Všichni to máme nějak... Je to geneticky dané? Já si myslím, že to jsou takové jakoby hodně odborné otázky. Jo. Já jsem opravdu dokumentarista a nevím, jestli by se k tomu neměl spíš vyjadřovat nějaký sociolog. Já můžu říct jakoby nějaký svoje názory. Tak určitě jakoby to partnerství nebo vůbec ta nukleární rodina hodně přišla zaprvé s křesťanským náboženstvím, ač spousta z nás není věřících, tak rozhodně to v sobě někde jakoby hluboko má, že jsme vyrostli na té křesťanské tradici. Pak to samozřejmě taky přišlo jako s příchodem soukromého vlastnictví, protože prostě ten majetek byl potřeba udržet jako v rodině, že jo, aby ty benefity z toho majetku se čerpaly pro ty daný lidi a nebylo to jako pro všechny. No a pak je to prostě taky, co se dá říct, jako nejenom z ekonomického, ale sociálního, psychologického a citového hlediska, prostě ta nejlepší varianta. Jo? Já vlastně neříkám, že rodina je něco, co je jako špatně, vůbec ne. A naopak, já si myslím, že opravdu ze všech těch hledisek je to jakoby dobrý uskupení pro všechny, pro ty partnery i pro ty děti. Ale prostě nějak se stalo, že to nejsme schopní vlastně naplňovat a proto vlastně ty formy se dneska tak jako rozrůzňují a já si nemyslím, že to je špatně. Po tom, co jste viděla, co jste 2,5 roku natáčela, co jste mluvila s lidmi o tom, co vlastně děláte, kopírují ty jednotlivé generace modely svých rodinných vztahů, anebo ne? Tak velmi často, já takhle budu mluvit o svých hrdin, jako o postavách, myslím si, že je tam několik jako variant. Někdo se tomu vyhraňuje, někdo se snaží být úplně opačný, někdo naopak naplní úplně ten osud, jako naplňovali ty všechny jako účastníci té generace nebo té rodiny jako předtím. Já myslím, že to je různý. Neřekla bych, že tam je jasný pravidlo. Myslím, že nedá říct, že třeba kdo byl z pevné rodiny, tak se snaží pevnou rodinu udržet i nadále. Myslím si, že ne. Vy jste měla nějaké konzultace k tomu dokumentu, třeba s psychologi nebo se sociologi nebo s lidmi, co vlastně se tou rodinou zabývají i z druhé strany? Tak já jsem vlastně jako 5 let ten film dávala dohromady a vzhledem k tomu, že se hodně často pohybuju na těchto tématech, můj předchozí film byl Generace singles o lidech, co žijí sami, a zajímají mě vlastně ty partnerské vztahy nebo vůbec mezilidské vztahy, ta sociologie, tak já tak průběžně se snažím jako vzdělávat a samozřejmě, že jsem četla různý sociologické statě a výzkumy a to určitě to proběhlo a tak jako rok jsem načítala všem možný, ale bylo vlastně i zajímavý
koukat na takový ten bulvární tisk, na všechny ty různý jako ženský časopisy, jakým způsobem informují o té rodině. A vždycky je to s takovým jako varovným vykřičníkem. Jo. Vždycky je to něco, jako že jdeme jako do nějaký zhouby. Jo. Rodina je v zániku a mě vlastně tohle to jako trošku štvalo. No samozřejmě to prodává. Ale ono to pak jakoby vytváří i to milie v té společnosti. Jo. A ty lidi pak vlastně nejsou schopní nějaký jakoby vyšší nadstavby, nebo nějakého hlubšího přemýšlení o tom tématu. A to jsem se snažila tím filmem taky trošku jako posunout. Já jsem se na to ptala i proto, že k dětem, jsou-li menší, se člověk s různými otázkami přibližuje, řekněme, velmi opatrně, aby jim neublížil. A vy v případě té sešívané rodiny s těmi 6 dětmi jste šla docela přímočaře na věc, když jste se bavila, jestli tomu nevadí, že maminka tam zrovna není, nebo že má úplně macechu a jak to jako funguje a tak dále. Jak jste si byla jistá, kam až vás to pustí? Tak to je o nějakém citu a o nějakém naladění. Jako vy vždycky vnímáte, jak se cítí ty lidi kolem, co si můžete dovolit a co ne. A samozřejmě jako dokumentarista, jako režisér, který potřebuje z těch lidí dostat tu výpověď, tak nějak jako trošku ty hranice třeba musí posunout, ale jakoby pro mě ty lidi jsou vlastně jako primární. Jo. Ten film není důležitý, jako důležitý jsou prostě fakt jako lidi kolem. Jo. Takže já jsem se v tomhletom snažila být vlastně hodně slušná. Jo. Ale třeba v případě zrovna týhletý sešívaný rodiny, tak tam je to hodně daný, nebo ta upřímnost, nebo ten způsob té komunikace je hodně daný i tou postavou té nevlastní matky Hanky, která prostě razí teorie a já třeba upřímně si myslím, že je jako hodně správná. A ta teorie je vlastně maximální upřímnost k těm dětem, jo. Protože v okamžiku, co většinou jakoby dělá problém dětem, nebo čeho se skládá jeho charakter. Není to moc o tom, co my těm lidem říkáme, ale, nebo těm dětem, ale je to o tom, jak můžou nakoukávat ty vzory, jak koukají na to, jak se máma s tátou mají rádi nebo nemají. To dítě je neuvěřitelná houba, která vlastně ten disbalans v tom vztahu pochopí možná mnohem dřív než ten pár samotný. Akorát to třeba není schopná verbalizovat nebo nějak se to racionálně odůvodnit. Ale to jsou všechno věci, které se vlastně jako ukládají v tom dítěti a ty pak třeba do budoucna tvoří ty problémy. No a ta Hanka prostě jasně věděla, že v okamžiku, kdy prostě těm dětem jako bude jako do očí říkat, ne, je všechno v pořádku, já mám vás ráda úplně stejně jako svoje děti a vlastně pak ty činy tomu nebudou následovat. Takže že těm dětem to způsobí mnohem větší problém, protože oni jakoby si nebudou jako schopní poradit s tou neupřímností, jo? Protože něco jim bude člověk říkat a oni něco budou cítit. Takže vlastně pro mě myslím, že když už se ta rodina dostala do takovýhle situace, tak ta upřímnost je vlastně jako jediná cesta, jak to dítě jakoby co nejvíc ochránit do toho budoucna. Jo, a tohle to ta Hanka vlastně razí a myslím si, že to dělá dobře, i když to možná jakoby navenek pro toho diváka nepůsobí úplně sympaticky. Dokumentaristka Jana Počtová hned na úvod našeho rozhovoru přiznala, že ve filmu Nerodič hledala vlastně odpověď i pro sebe, jestli se do toho dobrodružství zvaného děti, rodina a tak dále chcete pustit. Už to víte? Asi ano, a myslím si, že bych ráda měla rodinu určitě, no. Nezjistí člověk časem, že těch modelů je mnoho, že každý si pořádá tu rodinu po svém a člověk nejenom, že nemá právo hodnotit, ale vlastně toho ví méně než na začátku. Jste si říkala, 5 let jste s tím pracovala, to musí být jako svým způsobem trochu na hlavu, když v tom člověk je ponořen 5 let. Tak já všeobecně mám pocit, že čím víc stárnu, tím víc si uvědomuju, jako jak ty věci jsou relativní, jak ty vlákna jakoby těch vztahů jsou jemný a jak ta pravda jako vlastně není jenom jedna a těch přístupů může být milion a to, že prostě člověk nezdílí tu moji pravdu, neznamená, že ta jeho pravda není prostě správná pro něj. Jo. Takže já si myslím, že spíš tohle to se týká toho stárnutí. Spousta lidí nezdílí vaši pravdu. Myslím si, že ukázat některé věci, které jste ve filmu ukázala, to neskousne úplně každý. Jaké máte reakce a na koho vlastně jsou nejsilnější reakce z těch 6 lidí, z těch 6 rodin, co jste tam prezentoval?
Tak reakce jsou různý. Samozřejmě spousta lidí mi říká, že ten film je skvělý, báječný, že prostě se báli, že to bude deprese, a přitom je to vlastně tak jako taková jakoby komedie, že se tam ty nálady střídají, že vlastně to má jako happy end. A pak samozřejmě ty reakce těch lidí pod těma různýma jako interview a článkama jsou jako typu, jako ty už radši nic netoč, ničíš rodinu. Taky to tady čtu. No, tak já nevím, jak já ničím rodinu, já jsem jenom natočila dokument o tom, co prostě tady jako v současné chvíli je. A jestli teda je to ničení to, že se o tom začne povídat, tak v tom případě, ať tady teda neřešíme vlastně vůbec nic, co je kontroverzní, ať se tady žijeme hezky jako zabalený v těch svých, jako u těch plazmových televizí, jezdíme do toho Chorvatska, no. Dotýká se vás to? A jestli ano, tak kvůli čemu? Já nevím, jestli se to dotýká jako přímo mě. Mě hodně mrzí, když se třeba negativně vyjadřují o těch mých postavách, protože jsou to prostě stateční lidi, jako hrdinové s velkým H, který opravdu jakoby do toho šli a dali něco ze sebe. Tak to je věc, která mě mrzí. Mě se to jako nedotýká jako mě osobně. Jo. Mě spíš, jestli mě něco mrzí, tak je to, že prostě se jako neustále díky těmhle reakcím zjišťuju, jak v malý jako zemi žijeme, jak jako spousta lidí nejsou schopný. Nebavíme se o rozloze České republiky, bavíme se o tom, že prostě spousta lidí má pocit, že oni jediní mají tu pravdu a vlastně ta vulgarita, jakým způsobem ji vyjadřujou, je pro mě vlastně docela bolestná, protože já nechci žít obklopená jako podobnými lidmi. Karel z Prahy se ptá, jak se díváte na střídavou péči, kdy děti pendlují s ruksáčky mezi dvěma rodiči a dvěma domovy? To je jakoby velmi zajímavý téma, který si myslím, jako hodně brzo dostaneme nějaký data nebo nějaký výzkumy, jak ta střídavá péče vlastně dopadla, protože už jako začíná vyrůstat první generace, která v té střídavé péči žila, protože je to něco, co je relativně nový a je to poslední třeba 15-20 let, kdy se ta střídavá péče praktikuje. Já vlastně na to nejsem schopna odpovědět, na to musí odpovědět i děti, který takhle vyrůstají. Jo. Já jediný, co můžu říct, je, že jako když se stane nějaká věc, která není ideální, tak v té situaci se musíme nějak jako zorientovat a vybruslit co nejlépe. A nevím, co je jako horší, jestli to, že dítě pendluje, ale přitom má stále jakoby šanci navázat hluboký vztah se svými rodiči, protože s nimi prostě fyzicky je. A nebo to, že vlastně tahá ten kufřík, jo, protože většinou to tak bývalo, že ty děti přišly automaticky o svého otce. Jo, tak to prostě bylo, jakoby dítě většinou šlo do péče matky a ten český soudní systém to velmi upřednostňuje i dnes. Takže vlastně najednou prostě z těch výchov vymizeli muži. A já si myslím, že to taky dělá vlastně jako problémy. Je to vidět jak na těch mužích, který vychovávali ty matky, který si velmi často z nich dělali jako náhradní partnery, protože se prostě tak strašně zacílili na ty synáčky, protože to byl ten jediný mužský element v tom jejich životě. A to pak samozřejmě následně dělá jako problémy ve vztazích mezi mužem a ženou, protože ty děti pak jako dospějou a jdou do těch svých vlastních vztahů a opakují ty vzorce. Jo. Takže jako prostě hold, žijeme v době, kdy jako nic není růžový a vždycky je tam nějaký plus a vždycky je tam nějaký mínus. No. My už jsme mluvili o tom, že jste natočila generaci singles, tak asi 5 let to je zpátky, jestli si dobře vzpomínám. To je vlastně, já to beru jako první díl, pak je druhý díl, teďka Nerodič. Co bude asi tak třetí díl o trilogii Konec konců mluvíte? Zajímá mě to. No, já bych ráda, vlastně už kdysi jsem si řekla, že by to měla být trilogie o největších změnách v těch mezilidských partnerských vztazích v tom 21. století a velkou změnou procházejí samozřejmě i partnerské vztahy jako takový. A hlavně postavení vůbec muže a ženy se hodně proměnilo. Jo. Vlastně dneska se hodně často mluví o krizi mužství, o feminismu a mě by vlastně zajímalo, jak se to všechno proměnilo. No. Proč ty ženy jako by tím raketovým
startem jako vzešli nahoru, ty muži nějakým způsobem jako setrvávají někde na tom svém místě. Zimbardo vlastně docela tak vtipně říká, ženy se emancipovaly, muži bohužel ne. A to jsou všechno velký jako témata, který si myslím vystačí na další nový film. No a už víte, jak to do toho filmu všechno nacpat, protože těch témat je skutečně hodně. Budete zase pojedete modelem nějakých rodin nebo nějakých zajímavých, už to bude i o individualitách asi hodně. No. A tak ono vždycky je to o individualitách, vždycky ty příběhy se ukazují skrz ty lidi. A mě by prostě zajímalo najít vlastně zase určitý jiný formy klasických partnerství, nebo neklasických, nebo ani nechci říct neklasických, to je strašně špatný slovo, prostě jiný formy partnerských vztahů. Dneska je hodně třeba už jako diskutovaný téma polyamory, což jsou lidi, kteří jakoby žijou otevřený sexuální život nebo partnerství vlastně s více postavama, že to není jenom ten klasický pár. Máme třeba mingles, to jsou lidi, kteří spolu vlastně žijou, jsou partneři, ale nechtějí spolu bydlet. A vůbec třeba jako všechny ty seznamky, internet, jo, to je obrovský téma. Mně přijde, že těch témat máte příliš mnoho, aby to se vlastně v tom jednom filmu dalo nějak prezentovat. Tak uvidíme, třeba to zvládnu. Teď jste mě vzala do světa, který se přiznám, já úplně dobře neznám. Je to svět, který nějakým způsobem souvisí s velkým městem a s určitými lidmi, anebo najdu takové lidi i v Benešově nebo v Horní Plané? Jo, to já nevím, to já jsem ještě ty hrdiny nestačila najít. Dobře, Jano Počtová, tak si to povíme třeba za další 3-4 roky. No, já si myslím, že samozřejmě to velké město díky té anonymitě nahrává všem těm jiným modelům, ale neznamená, že třeba v malém městě Benešov tyhle lidi nejsou, jenom prostě žijou ten život v ústraní a nejdou s tím vlastně jako na veřejnost, jo. A mně přijde, jestli něco ta svoboda, ta jako nová doba přináší, tak je to právě to, že ty lidi, kteří prostě jsou z různých okolností jiní, se nemusí cítit ostrakizovaný. Jo? A to si myslím, že je obrovský benefit, protože prostě všichni jsme trošku jiní. Jana Počtová byla hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělala čas a děkuji za upřímnost. Ať se vám daří. Vám tež. Naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.